Vítám vás u andělské terapie pro znovu nabití vlastní síly od Doreen Virtue. Překlad pro nás zajistila Magda Techetová a poslechem vás bude provázet můj hlas. Mé jméno je Blanka Čakošpůr. Ahoj, tady je Doreen Virtue a vítám vás při této nahrávce, která vám pomůže udržet si svou vlastní sílu. My všichni zažíváme životní lekce, během nichž se učíme rozpoznávat vlastní hranice a sílu. A součástí našeho životního poslání je i navázání kontaktu s touto silou, jež nám byla dána Bohem. Právě teď v sobě nesete vědomí o tom, jak tuto sílu využívat božské službě skrze své vlastní jedinečné poslání. Je naprosto normální cítit určité pocity v souvislosti s touto silou. Například o ní můžete pochybovat, protože zaměňujete tuto sílu s agresí. Někteří mohou být vystrašeni, neboť vědí, že v minulosti došlo mnohokrát ke zneužití moci, kdy byla využita v něčí sobecký prospěch na místo prospěchu všech. A tak, když tady budeme mluvit o síle a moci, možná se ve vás probudí nějaké pocity s ní související. Buď proto, že jí plně nerozumíte, anebo se jí bojíte. Začněme tím, že síla je v pozemském prostředí naprosto přirozená věc. Často ji vídáme například v našem životním prostředí. Pomyslete na vodopád, na bouřku, na stádo cválajících koní a pochopíte, že síla je něco naprosto přirozeného. A právě teď máte takovouto sílu ve svém nitru. Pokud ji necítíte, může to být tím, že jste se nechali zastrašit jinými lidmi, kteří se také zdají silní, ale přitom tuto sílu využívají, aby měli kontrolu nad vámi a dalšími lidmi. V těchto situacích máte šanci k dalšímu růstu, když zůstanete klidní a postavíte se těmto lidem, kteří se zdají být mocnější než vy, a pak následně zažít pocit krásného triumfu, neboť jste si dokázali stát za svou pravdou. Naštěstí jsou tu pro nás andělé, kteří nám s tím mohou pomoci. Je to archanděl Michael, anděl odvahy, síly a ochrany. A archanděl Gabriel, anděl poselství, který nám pomáhá říkat svou pravdu bez potřeby se za něco omlouvat, bez pocitů viny a bez strachu. To, na čem bych s vámi chtěla dnes pracovat, co je hlavním tématem našeho dnešního sezení, je pomoci vám propustit všechny bloky vzniklé ze strachu, které vám brání chopit se své síly. Ze všeho nejdřív se ujistěte, že je pro vás příjemné být silní. Jak už jsem řekla, síla není totéž co agrese. Agrese je jen další formou strachu, a je tedy přímým opakem skutečné síly. Při agresi člověk vychází ze strachu a má potřebu ovládat jiné lidi, ať už prostřednictvím fyzické nebo psychické síly, protože má pocit, že jinak nedosáhne toho, co chce. Pod tímto přístupem se skrývá strach a nejistota. Je založený na mentalitě nedostatku, která nikoho nikam nedovede. Skutečná síla vychází z lásky, soucitu a pocitu hojnosti. Vychází z vaší sebejistoty a víry ve svou pravdu, která je pravdou i pro všechny ostatní. Když jste skutečně silní, vidíte věci jasně, jste si vědomi dané situace,
a uvědomujete si svůj motiv i motivy druhých. Síla vychází z asertivního přístupu, kdy jemně říkáte svou pravdu, aniž byste se však za ní omlouvali nebo ji odkládali. Říkat pravdu je součástí vašeho duchovního růstu. Když neříkáte pravdu, jedná se o problém kontroly druhých lidí. Protože když potlačíte svou pravdu a namísto toho řeknete to, co chce druhý člověk slyšet, ovládáte ho, aby se nenahněval nebo se nepostavil proti vám. První, co uděláme, bude práce s naší čakrou solaru plexu, která je centrem síly ve vašem těle. Tato čakra napomáhá tomu, aby veškerá síla a energie mohla volně proudit vaším tělem bez jakýchkoliv bloků. Pokud cítíte nějakou nerovnováhu v oblasti svého žaludku nebo v této oblasti cítíte zvýšený tlak, jedná se pravděpodobně o důsledek zablokované čakry solaru plexu. Rovněž si začneme afirmovat, že je pro nás bezpečné být silní. Protože, přiznejme si to na rovinu, možná jste se naučili, ať už skrze lidi ve svém životě, skrze média, nebo skrze něčí poučky, že když budete silní, bude to mít nežádoucí důsledky. Například některé ženy věří tomu, že být silná znamená být mužská. Což by samozřejmě nebylo dobré pro vyvážený vztah mezi ženou a mužem. Jiné ženy se bojí, že když budou silné, nebudou je mít druzí lidé rádi a opustí je. Někteří muži se bojí být silní, protože mají sílu spojenou s agresivními projevy někoho, koho znali. Nebo se bojí, že když nechají tuto sílu vyjít na povrch, že ji zneužijí. Všechny tyto strachy jsou úplně normální a jsou založené na vašich minulých zážitcích. Ale naši andělé nám s tím vším mohou pomoci. Nyní se tedy pohodlně usaďte na tichém, klidném místě, kde nebudete vyrušováni. Vypněte si také telefon, pokud je to třeba. Dovolte nyní svému tělu, aby uvolnilo všechny své svaly. Možná pocítíte napětí i v dalších částech těla. Nechme však své tělo, aby se o tyto části postaralo samo a nesnažme se to přemáhat. Nenuťme se do uvolnění. To by byl přesný opak toho, co tady chceme udělat, a to je nechat vyjít na povrch své přirozené instinkty a sílu. Nechme své tělo, aby se uvolnilo tak, jak samo chce, a afirmujme si. Je pro mě bezpečné být silný. Jsem silný a v bezpečí. Jsem silný a jsem zcela v bezpečí. Archanděl Michael je tu s vámi. Žehná vám svou přítomností. Je to velký ochránce všech. Nyní ho požádáme, aby na vás neustále dohlížel, a s vaším svolením ho rovněž požádáme, aby vás provázel každý den v každém okamžiku. Michael je neomezená bytost a může být s každým člověkem současně. Archanděli Michaeli, prosím,
půjč nám svou sílu. Pomoz nám, prosím, probudit i naši vlastní osobní sílu. Archanděli Michaeli, půjč mi, prosím, svůj štít a svůj světelný meč. Pomoz mi, prosím, probudit v mém nitru energii odvahy a síly. Nádhera. Zatímco dýcháte, Michaelova energie je stále intenzivnější a je u vás přítomna. Nyní zavoláme archanděla Gabriela, nádherného anděla poselství. Voláme tě nyní, archanděli Gabrieli. Pomoz nám, prosím, říkat pravdu odvážně, bez potřeby se omlouvat a bez pocitů viny. Archanděli Gabrieli, pomoz nám, prosím, cítit svou odvahu a dovolit našim vnitřním poslům vyjít ven a v souladu s vaším vedením promlouvat z pozice lásky, otevřeně a svobodně. Archandělé Michaeli a Gabrieli, děkujeme vám, že nám pomáháte udržovat si svou sílu. Zatímco dýcháte, andělé posílají léčivé světlo do oblasti vaší čakry solar plexu. Je to místo, které je centrem síly a nachází se v oblasti mezi vaším žaludkem a pupíkem. Energie této čakry je nyní vyvažována světlem andělů. A s každým nádechem se tato čakra stává zářivější a jasnější. S každým výdechem nechte odejít jakýkoliv strach, který máte ze síly. Andělé vám pomáhají skutečně vědět, že vás nikdo neovládá. Vy sami máte svou kontrolu ve svých rukou. Dáváte si nyní svolení následovat své vnitřní vedení. Máte právo být úspěšní. Dovolte si následovat své sny k velikosti. Vizualizujte si sami sebe jako velmi silné a mocné. A to něžným a láskyplným způsobem. Jak se cítíte, když si představíte sami sebe silné a přitom láskyplné? Zatímco se takto díváte sami na sebe, uvolněme nyní všechno, co vás blokovalo a co vás obíralo o sílu. Archanděl Michael svým světelným mečem přetíná všechna pouta strachu, která jste si vytvořili k lidem, kteří se vás snažili ovládat, nebo kteří si vytvořili pouta k vám. Zatímco dýcháte, nechte odejít všechen starý odpor, hněv, pocity křivdy, soudy nebo jakékoliv jiné škodlivé pocity spojené s lidmi, kteří vás ovládali nebo zneužívali v průběhu vašich životů. Všechno to vydechněte.
archanděl Michael a Gabriel odnášejí všechnu tíhu z vašeho žaludku, která vznikla z vašeho strachu a nezdravých pout. Nyní je nahradíme novými a zdravými pouty plnými lásky. Gabriel vám připomíná, že když máte sami k sobě respekt, vaše sebevědomí a tedy i vaše schopnost zhmotňování a léčení se zvyšují. Když si ponecháte svou sílu, stáváte se pozitivním příkladem pro vaše děti i pro všechny ostatní. Když si ponecháte svou sílu, ochráníte si to, co je po právu vaše. Když si ponecháte svou sílu, ostatní vás budou respektovat a budou naslouchat vašemu učení a léčivé práci ještě více. Pomyslete na situaci, ve které byste si přáli být silnější. Může to být i situace z minulosti, ve které jste se příliš silní necítili. Vybavte si všechny detaily, kdo tam byl i všechno ostatní, na co si vzpomenete. Výborně. A nyní celý ten incident přepíšeme. A to tím, že sami sebe uvidíme a pocítíme v dané situaci jako silné. Jak odlišně to všechno nyní vypadá? Jak odlišně se nyní cítíte? Buďte ochotní propustit všechen hněv, kterým jste se zraňovali za svá rozhodnutí, která jste možná učinili. Převzetí plné odpovědnosti za svůj život je významným krokem pro získání síly. Protože dokud budeme obvinovat druhé, budeme se sami cítit jako bezmocné oběti, které jsou ovládány jinými lidmi. Pravdou je, že nikdo jiný vás neovládá. My všichni činíme volby sami a tyto volby mohou mít různé důsledky. Za co potřebujete převzít zodpovědnost v této situaci? Z ničeho se neobvinujme. Tohle je něco jiného. Obvinování nás nikam nedovede. Převzít zodpovědnost znamená, toto jsem udělal a toto tedy mohu zase napravit. Za co tedy potřebujete převzít zodpovědnost v této situaci? Buďte silní. Nedělejte ze sebe oběť. Nemyslete jako oběť. Archanděl Michael a celá jeho skupina uzdravujících, milostivých andělů stojí okolo vás. Silní, ochraňující andělé vás obklopují a jsou právě teď s vámi. Představte si, jak byste si přáli, aby se daná situace vyvinula.
pak už požádáme archanděla Michaela, aby vám poskytl novou příležitost k tomu, abyste si mohli vytvořit jiný, mírumilovný konec. Už si nepřipomínejte minulost ani starou bolest, kterou s ní máte spojenou. Takto si budete moci přepsat zakončení celého příběhu, které bude nádherné a nečekané. Vaši andělé vás obklopují a žádají vás, abyste se chopili své síly. Archanděl Michael říká, že vaše síla a vaše moc vám pomáhá vykonat své božské životní poslání. Ostatní vám budou naslouchat a budou vás respektovat jako duchovního učitele, když zůstanete silní. Když budete silní, druzí tím mnoho získají, neboť ve vás budou mít krásný příklad skutečné síly. Jste-li žena a budete-li silná, stanete se zářným příkladem pro všechny ostatní ženy, protože jim ukážete, jak vypadá zdravá síla ženské energie. Pokud jste muž a jste silný, ostatní muži tím mnoho získají, neboť jsou svědky toho, jak vypadá jemná síla. Jemná síla znamená, že si s láskou a klidem stojíte za sebou samými, říkáte svou pravdu a pokračujete životem kupředu. Ať už to znamená rozhodnout se ke zdravým životním změnám, nebo rozhodnutí opustit zaměstnání, nebo vztah, nebo říct někomu, jak se skutečně cítíte. Stát si za svým a udržet si svou sílu je důležitým základem pro váš duchovní růst a pro naplnění smyslu vašeho života. Pokud říkáme lidem ano, když přitom chceme říct ne, pak nejsme skutečně sami sebou. A to je jedna z věcí, které nás nejvíce zbavují síly. Být k sobě pravdivý znamená mít se sebou dobrý a pozitivní vztah. Pokaždé, když nejste skutečně sami sebou, schazujete se a vaše vnitřní já se trápí. Když si dovolíte být silní, říkat svou pravdu a být sami sebou, jste jako milující rodič, který chrání své dítě. Buďte svým vlastním rodičem právě teď. Buďte silní. Neomlouvejte se za to. Nevyvracejte to žádnými argumenty. Není ani důvod zvyšovat hlas. Jen si v klidu ponechte svou sílu, naslouchejte druhým, a nikdy se nevzdávejte toho, kým skutečně jste. Mocnými, tvořivými, zdravými a hojně podporovanými božími dětmi plnými světla. Velmi vám gratuluji k převzetí své síly. Na této zemi potřebujeme silné služebníky světla, kteří jdou plnou parou vpřed za svým božským životním posláním. Vaše síla v kombinaci s vaší citlivostí vytváří dokonalou rovnováhu, kterou potřebujete k uskutečnění všech prospěšných změn mezi námi všemi a v tomto světě. Ještě jednou vám gratuluji k vaší síle. Pamatujte na to, že archandělé Michael a Gabriel jsou s vámi na každém kroku vaší cesty. A kdykoliv na své cestě zavrávoráte, požádejte je prosím o pomoc. A vězte, že žádost o pomoc a její následné přijetí je známkou síly. Skvělá práce. Zůstaňte zářiví. Těším se na vás. Doreen Virtue.